Kámo, ten podcast, ten se řídí někam. A ještě mám furt možnost otevřít ty dveře. Podívám se po sebe, ještě mi nechoď moc dlouho. Ještě můžeš vyskočit, vyskoč, vole. Lepší už to nebude. Tak přátelé, už se nám to nezadržitelně blíží. Já jsem tady u kávovaru, kde se tady všichni scházíme, to je takový jako hezký místo. Zdenku, ty ho znáš. Když točíme Luton, Já ho dobře znám. Ty ho dobře znáš a takhle to tady vypadá prostě. Tady to dejchá, to je takový náměstíčko, kde prostě se vyměňují názory a tak dále. Ale je tady rušno, já půjdu kousek do klidu. A zdá se mi, Miloši, že tam panuje frenetické pracovní tempo. Je to tady nařezaný, počkej, já jdu kousek. Tak prosím tě, já už počítám dny, kdy přistane letadlo z Austrálie a ty vylezej z letadla a budeme točit. Už se na to nesmírně těším, protože bylo to dlouhý, bylo toho dost a je čas prostě navázat. No samozřejmě, že jo, time waits for no man, jak se říká, takže musíme zabrať a musíme se do toho co nejdřív pustit. Více je důležitý, že zájem trvá, zájem je, máme spoustu partnerů, máme spoustu nabídek, což je vždycky hrozně příjemný pro tu, když je nějaká pauza, říkáš si, třeba to už nikoho nebude bavit, třeba to už nikoho nezajímá, ale zaplať pámu, není to tak. Takže za náma všichni stojí, předpokládám. Já jsem Naprosto. Na tu dálku zastíh takový zprávy, že je teďka hodně v módě tam za někým stát. Jo. My tady hodně jedeme těch módních trendech, takže i tady za náma všichni stojí a je to v pořádku. No, tak to je samozřejmě vynikající ovšem v tom případě. Řekni mi, kde teď seš a co teď jako vlastně děláš? Jaký máš ještě závěrečný plány, než odletíš? Kamarádi, jak už to tak bývá, to je ten pocit, který všichni znají, když byli někdy na nějaký delší dovolený. Jestli furt říkáš jako času dost a najednou ten čas je v prdeli a nemáš vůbec žádnej. A já jsem teďka povečeřel korejský barbecue, tady v takový naší celkem oblíbený restauraci. A vlastně teďka se chystám koukat se na kousek olympiády. Okay. Nevím samozřejmě, jestli vydržím na hockey, protože... No hele, takhle, je to jednoduchý. My točíme dneska je úterý, kdy točíme tady ten vstup. Hrajeme s Dánskem, hrajeme o všechno. A pokud bychom to nezvládli, no tak hold, tahle olympiáda, co se týče hokeje, nebyla naše. A když to zvládneme, tak ještě žijeme. Ještě furt žijeme. Ale samozřejmě dokavať nezazní poslední siréna, tak furt žiješ, no, pochopitelně. Je to tak. Ne, že by ty výsledky byly úplně asi, jak si všichni přejou, ale takový je sport a co? Je to sport, přesně tak. Tak jako musíš tam nechat všecko a když to nestačí, tak se musíš smířit s tím, že to tak prostě je, no, nás nic dělat. A smířit se s tím, že aktuálně ty manšafty, prostě, se kterýma hrajeme, tak hold byl lepší. Nedá se nic dělat. Je to, jako, ne každému se to přiznává s chutí, ale prostě je to tak. Já jsem samozřejmě fanoušek českého hokeje, ale zdá se mi, že ty Kanaděni si to tam házejí celkem pěkně. Hele, myslím si, že tam je to, aspoň co se týče toho prvního zápasu, to bylo o třídu jinde a to naši hráli dobře, bruslili dobře, ale hold prostě ta Kanada to ještě prostě umí propojit s kombinací a ví o sobě. Je to prostě hezký, je to hezký. A dokonce ani ten malej nárůdek, v kterým žije zhruba 10 milionů hokejových trenérů, nedokázal přispět jako cenou radou a říct těm klukům, jak to má dělat. Ale je to tak. Na to je to sport, hele, stát si může všecko, co, nejde o život. Jako. Je to přesně, hele, je to tak, je to sport. Ne. Takže tobě čeká ještě závěrečný... Ještě nejsou. Hele, v každém případě držíme palce. Ty v Austrálii, já tady. Já jim hystericky fandím. OK. Hele, jak vůbec se sleduje olympiáda v Austrálii? Zimní olympiáda. Tady zimní olympiáda letos Australani měli hrozně jako dobrý rok nebo dobrou olympiádu.
Oni vyhráli takový ty moguls, jak se říká v těch boulích. Oni jsou dobrý v tom trikovém lyžování, taková ta úrampa, ten halfpipe a tyhle ty skoky různý a tyhle blbosti. Tam myslím, že vyhrál vlastně ten kluk, že byl první, ne, druhý byl v té úrampě. Holky jezdí dobře, Australani mají snad 5. medaili už, takže tady jsou z toho všichni na haluzi. Samozřejmě, že to komentují trošku jinak než lidi od nás, ale je to zajímavý vidět to nový, i to jiný pojetí a ten hokej v nějaký angličtině to komentují pro nějaký Kanaďani nebo Amici, tak to není úplně blbý. Víš, takže dobré, olympiáda samozřejmě, přestože dneska bylo venku 32, tak ta olympiáda tady zbuzuje celkem velký zájem. Super. Tak Zdendo, užij si ještě poslední, no ono to ještě, ještě tam něco je, ale už jdeš jako do toho kratší. Kamaráde, je to týden plus minus jako. Plus minus. Tak si to ještě užij, my se ještě vlastně asi jednou uslyšíme a pak už Valio, už se na to těším. Pak už zpátky k ponku, jako, jasně. Přesně tak. Hele, tak zdravíme do Austrálie a nechávám na tobě sladký finále, kdy vyleze náš nový díl. Mějte se krásně, samozřejmě víte všichni, že 6. března jsme zpátky. Úžasný. Salut! Auf Wiedersehen. Já mám vždycky, když se pohádáme, tak mám na konci prostě to poslední slovo. Přesně, a ty nosíš ty kaloty. Jo, protože já vždycky řeknu, ano Miláčku. Vždycky mám poslední slovo, ano Miláčku. Já se nemůžu vzdát svý životní příležitosti, abych uplatnil životní moudro mýho tatínka. Že můj tatínek vždycky, když ta jeho byla v největší formě, tak říká, víš co, běž se podívat za dveře, kdo je napsaný na zvonku. A to je mačistický přístup, který v dnešní společnosti by měl být pranířovaný. Ano. Takže z toho plyne poučení, nepište si jméno na zvonek. Ano. Tam jméno té manželky. Jinak ještě se vrátím k tomu horoskopu na jednom nejmenovaném. Ty jsi to nechal snad vyklouznout, víš? Tak ty máš teda doma poslední slovo, si myslíš? Já se za to, kluci, nestydím, já doma poslouchám svoji ženu. Nestydím se za to. Miluji tě. Kámo, ten podcast, ten se řídí někam. A ještě mám furt možnost otevřít ty dveře. Podívám se po sebe, ještě nechoď moc dlouho. Ještě můžeš vyskočit, vyskoč. Lepší už to nebude.